Vy jste si knír pane Šípe nechal narůst v roce 1968, dočetl jsem se. Ano. A bylo to po dohodě s partou kamarádů a řekli jste si, že se oholíte, až ty rusáci odejdou. Přesně, to byla taková mánie. Protest Teď. takový, no. Kolik vás bylo v té partě? No to už přesně nevím, ale přesně si pamatuju, jako, že jsme byli dva kamarádi. Byla větší parta, ale myslím, že ty, kteří si řekli, že si nechají narůst nějaký fousy, jsme byli, jsme byli dva. Nevím, co nás to napadlo. Jsme si mysleli, že se rusové těch knírů leknou nebo co a zase odjedou. Že se na a... to nebudou moc koukat. Jako. No, nevím, taková forma divného protestu, ale pravda je, že tady byli tak dlouho, že už si člověk jako já na toho kníra zvyknul a když je potom kocáp vyhnal, už se mi to nechtělo holit. To mě zajímalo, jestli na to přišla řeč v tom roce 89, respektive 90, že jako Opravdu vám ten kamarád zavolal a řekl, Karle, je čas na knír. Ne, ne, to jsme si tak mysleli, že si to dáváme na růst tak na rok asi, jo. Ale prostě pak si na to zvyknete. A já když jsem třeba viděl svoje fotky z vojny, kde jsem ještě žádný, žádný fousy neměl, tak i moje manželka, když to viděla, tak jako se zhrozila a řekla, takhle přeci jako nechceš znova vypadat, když na vojně vám je 20 let, ale bez toho kníra jiný člověk, opravdu. Domluvit s vámi rozhovor to nevyšlo úplně na první dobrou. A i když si člověk pročítá starší rozhovory a poslouchá je, tak je jasné, že vy do podobných akcí nechodíte upřímně řečeno s úplně největším nadšením. To je pravda. Proč? Řeknu vám to. V první řadě jsem za posledních několik let zvyklý spíš sám se ptát, než abych odpovídal. A za druhý, když si věmete, že už nejsem nejmladší, tak jsem pár těch rozhovorů absolvoval a propadám často pocitu, že budu odpovídat na stejné věci. Tím já ještě nevím, na co vy se mm -hmm. mě budete ptát, to neberte nějak jako osobně, ale často se ty otázky opakují a mně tak vnitřně připadá takový jako trapný, už třeba po desátý, po patnáctý. Já jsem se už jako dělal takovou věc, že jsem na stejnou otázku. Už se, aby to bylo pestrý, tak jsem se snažil uh, každý jinak, takže pak už jsem ztratil přehled, co je vlastně pravda. Rozumíte, jak jsem se to snažil obměňovat a to, takže to je ten důvod, že já se nechci prostě opakovat a uh, některým otázkám se prostě nevyhnete a to je ten důvod, proč já uh, nejsem uh -huh. příliš rád spovídaný. Rozumím tomu. A o to větší dík, že jste dnes dorazil naším hostem do domu, je dnes pan Karol Šíp. V dopoledním vysílání dvojky v hostu do domu dospívala Hana Zagorová a to text muže, který se mnou teď sedí ve studiu. Tím mužem je Karol Šíp. Vy jste ten text nepoznal. Ne, ne tak já to tady slyším i potichu a máte pravdu, že jsem to uh, moc nepoznal na, na první, jako, na první dobrou, na první poslech. O nich jsou taky stovky těch, které jste napsal. Aha. Mě by zajímalo, jestli při psaní textu jdete, tak říkajíc, víc po příběhu anebo po tom sloganu, o kterém často mluvíte, že pro písničku je důležitý ten slogan, v tomto případě láskovýtej. Ano. Jestli to je to první, anebo se snažíte o příběh a pak N slogan. Víte, Záleží vždycky na té muzice. Protože vy moc dobře víte, že písničky vznikají dvojím způsobem, buď jak si textujete předem danou melodii, anebo je napřed text, který, který potom muzikant zhudebňuje. To jsou naprosto dva rozdílné přístupy. Já bych řekl, že 99% textů jsem dělal na, na hotovou muziku. Čili slogan je samozřejmě dobrý, když se, když se urodí, ono to dělá z té písně takovou zapamatování, matovatelnější eh, jako věc a já jsem vždycky jako se snažil dodržet zásadu strefit se prostě do té muziky, rozumíte? Mm -hmm. To jako, slyším mnoho písní, kde mě se vůbec ten text s tou muzikou nepojí. To znamená, tam já vidím, textař chtěl trošku zaexhibovat, chtěl strhnout pozornost na ten text, ale to je špatně. Ten text, když vzniká na muziku, kde už je nějaká emoce, kde to má nějakou náladu, tak ten textař nutně musí té muzice sloužit. I na hmm. úkor svého vlastního e, ega. Proto já jsem se jako vždycky snažil a Říkám, když se urodil nějaký, nějaký slogan, tak to bylo jenom dobře, ale nebylo to pro mě to hlavní. My vás mimochodem asi uslyšíme dnes i zpívat, wow. protože v našem playlistu vidím jednu takovou píseň, necháme si ji na později. Ano. Posloucháte texty bedlivě, když třeba jedete v autě a posloucháte rádio, vnímáte je a hodnotíte si je nějak pro sebe? Velmi. Musím říct, že to je první, když, když poslouchám. Máte pravdu, já vlastně jako, dejme tomu, rádio pře, především poslouchám, teda v autě jsem na cestách, hmm. tak jako, tak text je první, čeho si všímám. A e, i máte pravdu, že si to tak jako. Sám pro sebe analyzuju, hodnotím. Když slyším něco hezkého, zajímavý rým, tak si říkám: mm. Hergot, kdo to asi napsal? V rádiu se to totiž nehlásí, ti ty autoři, ty autoři. Takže, jo, máte pravdu, takhle já si to jako analyzuju. Je to pravda, my řekneme v rádiu: To byla písnička Hany Zagorové a ona: To byla písnička Karla Šípa a autora hudby. Ano, um, zajímavá věc. Dobře, já se na to budu soustředit. Soustředíme se na to. <laughs> Vy jste vystudoval střední průmyslovou filmovou školu v Čimelicích. Ta škola už neexistuje. Neexistuje, ano. Jaká byla? Co jste se tam naučil? Víte, co, tak jako uh, ta škola byla byla to střední škola, to znamená, byla to tehdy uh, jediná škola svýho druhu v republice dokonce tenkrát se tam říkalo, že snad i ve střední Evropě, protože tam byli i řekl bych, zahraniční studenti, a oproti dejme tomu uh, gymnáziu a tak dále, kde je to hodně všeobecný. Tady už jsme to měli jako cíleně, už jsme se učili dějiny hudby, dějiny filmu, tam jsme měli předmět jako filmová. Tvorba a teď si vemte. Já jsem na tu školu přišel ve 14 letech na internát. Internátní škola, samozřejmě. Takže najednou se zabýváte takovými věcmi ve svých 14, 15, 16 letech. Máte povinný projekce archivních filmů, kde pak musíte druhý den jaksi sepsat, o čem film byl, co se vám a tak dále. Takže pro mě to byl úžasný zážitek. Kromě toho, že jsem čtyři roky žil na internátě ve Velkým zámeckém hmm. Švarcenberském parku, čili uh, pro člověka, který je v rozpuku. Což od 14 do 18 jste, to je opravdu zážitek celoživotní. Já jsem potkal několik lidí, kteří tuhle školu absolvovali, a nenarazil jsem na nikoho, kdo by o ní mluvil špatně. Vzpomínali vždycky v dobrém a říkali, že to byla skvělá škola. Škoda, že už není. No, není. Ono taky jako ta jak existovala. To bylo určitě ve vlnách, protože taky podle mě tam bylo nějaký období, dejme tomu ještě ty 69, 70, 71, což už mě se netýkalo samozřejmě, kdy taky jsem slyšel od jaksi mladších spolužáků, že to tak už tam nebylo tak úplně ideální, ale já jsem maturoval v roce 63 a ty takzvaný šedesátky tam byly opravdu úžasný. Hmm. Ne. Já se ještě jednou vrátím a to proto, že mě napadlo. Vrátím se k textům a k jazyku, protože dnes je 21. února a je Mezinárodní den mateřského jazyka. Prosím. V roce 1999 ho vyhlásilo UNESCO a vy jako textař, jako scénárista a tak dále, prostě člověk, který pracuje s jazykem, pěstoval ten vztah ve vás někdo? To si musíte prostě jako tu kultivaci jazykovou udělat prostě sám. To, to, jako máte předmět ve škole jako každý český jazyk a tak dále, ale to je, to je, to je věc jiná. E, takový nějaký vztah k té češtině, to mu, musí každý si ne, vybudovat sám. To, vás, mm. to vám někdo do hlavy nenatluče. E, já neříkám, že jsem si to úplně vypěstoval správně. Já mám rád například hovorovou češtinu a, a rád jsem ji používal i v textech a rád ji používám i při své práci. Já nedbám na to, abych mluvil spisovně, mně by to přišlo nepřirozený, ale kdyby o to šlo, tak bych to taky uměl. Ale je to věc, jak si to každý nastaví, tak to pak má. Host do domu. Dnes s Jiřím Holoubkem. A především naším hostem, kterým je pan Karel Šíp. Ještě jednou a naposledy se vrátím k textům, ale z trochu jiné strany. Zajímalo by mě, jestli píšete nebo jste někdy zkoušel psát i čistou poezii. Čistou poezii jsem nikdy psát neskoušel. Já jsem od začátku zkoušel psát texty, protože když si vemete, tak jako generačně, když jsem byl hodně mladý, tak právě nastartoval ten semafor a ty mm -hmm. písničky suchýho ze šlitrem. A to tenkrát prostě to mělo strašný vliv na každého, kdo trošku se cítil jako muzicky, že by dokázal tak poezie, ne mě nějak básníci. Já jsem čet jako takový ty Bodler a Verlina a tohleto, ale nikdy jsem neměl touho psát básničky. Ovlivněný právě tím tou první vlnou toho semaforu, tak jsem rovnou zkoušel psát jenom texty. Předběhl jste moji otázku. A to sice, jestli to, a to už se dostáváme ke všechno párty, kterou nemůžeme vynechat, že ji natáčíte právě v semaforu. Pro vás má nějaký další význam, že to je zrovna v tomhle prostoru. On to samozřejmě není ten semafor, kam jste chodil a chodili mnozí v 60. a 70. letech. Je to jinde, ale pořád je to semafor. Pořád se tam znáší duch Jiřího Suchého. Hraje to pro vás roli? Já bych řekl, že velmi. Já to, že jsme se zahnízdili s tímto pořadem televizním právě v divadle semafor považuju za jeden z nejšťastnějších okamžiků svého života, protože máte pravdu, že já jsem chodil do semaforu jinam to Dokonce ten semafor hrál na několika místech v Praze tenkrát, protože je furt posouvali někam, nech, dělali jim potíže. Ale hlavní potom bylo v té Alfě. Když jsme začali s tímto pořadem, tak já jsem ani to divadlo vlastně v té době neznal. Mně to prostě produkce řekla, je možnost jít tam nebo tam a jmenoval semafor. To bylo nově zbudovaný Praha 6, myslím panu Suchýmu, hmm. zbudovala nové divadlo a jen jsem slyšel semafor Jiří Suchý, tak jsem říkal, no tak tam ještě. A nedávno mě Václav Kopta připomínal, že tam měli nějakou zkoušku v divadle, v semaforu, a že tam přišla taková parta produkce, režiser, na vohlídku a, a, a říkal mi, že já jsem mezi nimi nebyl. Na já jsem říkal, ne, já jsem říkal, běžte tam a jestli to technicky bude trošku vyhovovat, tak tam já chci dělat, protože semafor je to, e, e, na čem já jsem vyrůstal a jenom to jméno toho divadla je pro mě, toho divadla je pro hmm. mě a osoba, osobnost pana Jiřího Suchýho je pro mě jaksi zářná z mýho mládí, takže jsem rád, že se to nakonec povedlo a musím říct i pan Suchý, pak jsem se s ním bavil o tom a říkal, že i on je rád, že zrovna my Protože nabídek k natáčení televizních pořadů oni měli víc a že si zrovna vybrali nás, takže taková vzájemná spokojenost. Já doufám, že se nikoho nedotklo, že jsem řekl, že se tam vznáší duch Jiřího Suchého. On se tam samozřejmě i fyzicky vznáší stále. Jiří Suchý, ano, kterého ano, ano. srdečně zdravíme. Přes semafor a Jiřího Suchého se můžeme dostat k tomu, že dvojice jsou u nás, a možná nejen u nás, ale je nám to nejbližší určitým fenoménem. moskovec Verich, suchý šlitr, potažmo suchý malavcová, nesmíme zapomenout na svěráka, smoliaka, satinského lasicu. Jistou dobu také šíp uhlíř, neodmyslitelná dvojice. Je to záležitost, která vám vyhovovala, nebo jste spíš solitér a celé to tehdy vzniklo náhodou? Ne, to vzniklo, řekl bych, z mé strany jako cíleně, protože máte pravdu, že ten fenomen těch dvojic má tady určitou tradici. A já jsem jako mladý v těch letech skutečně toužil být ve dvojici. Akorát jsem ještě nevěděl s kým, protože já jsem už tak jako psal texty ve chvíli, kdy jsem ještě se s Jardou Uhlířem neznal. Pak jsme se poznali jako muzikanti, on přišel jako klávesista hmm. do kapely, který já jsem šéfoval, Jirka Schellinger tam zpíval a teprve potom se odvinulo odvinulo to, že jsme nesměli spolu začali na jevišti mluvit a bez dialogy a tak dále. Takže se to odvíjelo tak, jak mně se to líbilo a skutečně jsme potom tu dvojici vytvořili, ale nebylo to, dejme tomu, jako Šimek s Grossmanem od začátku cíleně vytvoříme komickou dvojici. Jarda nikdy netoužil být součástí nějaký komický dvojice. Jarda prostě je skladatel, to byl vody jak živá a tak jako věděl, že dál bude skládat a pak to nějak začalo asi přerůstat přes hlavu že najednou lidi ho brali víc jako komika, možná, než jako skladatele, takže pak jsme se po domluvě rozešli a tu hmm. dvojici jsme rozpustili. Ale, ale, já jsem byl nesmírně šťastný, že se mě podařilo, podařilo aspoň na čas takovou dvojici vytvořit, protože já měl před sebou před očima zářné příklady právě Suchý Šlitr a, a Janu Šimek Grossman a tak dále, čili vést dialog ve dvojici. To se mi splnilo, to byl možná můj takový sen a jsem rád, že jsem kus života prožil ve dvojici. V jiné formě, protože ta spolupráce určitě vypadá trochu jinak a je založena na jiných pravidlech, tu dvojici, když na to přijde, si vlastně stále užíváte, protože vy jezdíte po republice s programem s Josefem Náhlovským. Doufám, ano. že je to informace stále platná. Ano, je stále platná, ale řekl bych, je to jiný druh dvojice, než, než byla s Jardou Uhlířem, mm. protože s Jardou Uhlířem jsme byli zároveň autoři, psali jsme spolu písničky a tak dále, čili bylo to záležitý. A bylo to takový, že jsme... Všechno, co jsme dělali, jsme dělali spolu. Tady my s Pepou samozřejmě máme takový jako komorní, řekl bych, hmm. dvojprogram, dvoj program, kdy ve dvou vyprávíme věci, ale děláme spolu prakticky jenom tohle, když to s Jardou, to jsme i rozhovory pro nějaký časopisy dělali jako dvojice a kamkoliv jsme šli do televize, nejenom svůj pořad, hmm. tak jsme šli jako dvojice, čili my jsme byli víc srostlí. Tady, tady to je čistě jenom pro, pro ten zájezdový program, jsme s Pepou jako ve dvojici. Ty časy s Jaroslavem Uhlířem, Taky byly diametrálně odlišné od toho, co děláte dnes, protože to byly e, po většině případů připravené věci. Byly to scénky, vy jste psal stejně jako spoustu scének pro televizi a tak dále. A byly to věci, které bylo třeba naučit se, naspamět, naskoušet je. Jak jste zvládla, překročil ten zlom od té psané a přichystané věci, kterému jste se věnoval dlouho, k té? Bohapusté, když řeknu, a čisté improvizaci, které se věnujete dnes. Musím říct, že mě prakticky nic jiného nezbylo, protože ve chvíli, kdy jsme se s Jardou dohodli, že tedy ta dvojice jako přestane fungovat, uh -huh. tak jsem jako byl sám a přišla tehdy nabídka, uh, jestli bych chtěl dělat nějaký pořad, a už to rovnou byla to show, čili já uh -huh. jsem vedl dialog uh, s různými hosty, ale už to nebyl ten dialog, jak správně říkáte, scénka, kde jsem to musel vysedět, napsat, naskoušet, naučit z paměti a, a pak to hrát. Byl to uh, jiný druh, a je to samozřejmě jiný druh práce, ale zvyknete si. Já už dneska si zase na naopak neumím představit, že bych pracoval jinak než improvizovaně. Uhum. Já mnoho let už, jak si se svými hosty hovořím, jak si spatra, ty rozhovory nejsou připravení, je to opravdu improvizace, je to svým způsobem dobrodružství, který mě udržuje pořád v takovém napětí. Já někdy ještě minutu před tou klapkou úvodní nevím, co se na tom jevišti odehraje, co se odvine. Takže je to takové jako dobrodružství, je to úplně jiný druh práce. Tam to byl jiný druh, řekl bych, nerváků, než je improvizace. Říká náš dnešní host pan Karel Šíp. Určitě jste slyšel ten forek nad touhle písničkou nebo pohrání si s jejím názvem. Já to znám jako když muž zelenou snídá. To jsem neslyšel. <laughs> tak takhle by vám spotvořili tenhle ten krásný text. Když jste na začátku mluvil o tom, proč, když je to možné, zvažujete nebo dokonce odmítnete rozhovor, že už jste toho spoustu řekl, aby se člověk neopakoval, Spoustu lidí se vás ptá na doby s Jiřím Schellingrem, na Faraon a tak dále, na doby dávno minulé. Obecně vzpomínáte rád? No, že bych permanentně vzpomínal, to ne. Vždycky musí, musí být nějaký důvod, nějaká záminka, že mi to někdo připomene a tak dále. Ale to vám můžu říct naprosto teda čerstvý svůj zážitek. Já jsem byl teďka před pár dny na Moravě na dva dny. Jezdím v autě sám, tak vždycky šáhnu doma, vemu nějaký CD a poslouchám, když zrovna v rádiu není nic, co by mě zaujalo. ale tak... si dvojku. To, jo, to poslouchám velmi často. Jo. Ale tak jsem si prostě najednou, když jsem viděl, asi mě to někdo dal nebo poslal, profilový eh, CD Jirky Šelingra, tak jsem to prostě dal do toho přehrávače a teďka koukám na tom bukletu, že prvních šest písniček je jako skupina faraon. Já mám nelžu jediný slovo, já to poslouchal, já jsem si vůbec nevzpomněl, že jsme to někdy nahrávali. Texty to jsem poznal, jako, jo, že jsem psal jako já, ale. Na, tak jsem volal jednomu bejvalýmu kolegovi, kytaristovi, je to dva dny zpátky, řekl jsem, ty si pamatuješ, že jsme nahrávali písničku Moje milá má strach z myší, kterou zpíval Jirka Šelegrom, on říkal, no če, možná, že jo a to. Takže takhle já si třeba začnu vzpomínat na ty časy s tou kapelou. Ten název zní slibně, teda Moje milá má strach z myší. Taková, já jsem měl tu tendenci tomu Jirkovi psát takový texty, aby to bylo veselý, on hmm. se potom vlastně stal rockerem, řekl bych těžkým rockerem, ale já jsem tenkrát tomu legraci a tak jsem napsal text. Moje byla, má strach z myší, když o myši jen slyší, vzgledne v lících i na kružových, tak, ale já už jsem si na to vůbec nepamatoval, nahrávka štrajchy tam prostě, smyčce, se, tak jsem si říkal, Hrgot, kdy jsme to tak asi dělali? Tak takhle já začnu vzpomínat, když mám důvod. Kdy jste to tak asi dělali? Došli no. jste k tomu? No jako letopočet to dáme dohromady, ale jakože bychom si vzpomněli, v jakém studiu, a to teďka najednou tam slyším saxofon, my jsme saxofon, kdo to hrál? No takhle jsme to dávali s tím kamarádem Honzou dohromady a, a úplně na 100% jsme to dohromady nedali. Po sedmdesátce takovéhle překvapení vzpomínkové pro vás, když ano. se na to podíváme z druhé strany, před 40, 50 lety člověk, kterému bylo přes, přes 70, musel být vnímán jako velebný kmet. Ano. Měl jste nějakou představu? o tom, co bude dělat Karel Šíp, až mu bude 70. Tenkrát, jestli jsem o něčem takový přemýšlel? Vůbec, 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 To musím říct, že tím jsem se nezabýval a ani teďka se nezabývám tím, jako, co, co, bude, já nevím, za, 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 pět let nebo za kolik. Ne, tím já se opravdu nezabývám. Mm. Já prostě jdu od úkolu k úkolu a, a takhle nepřemýšlím. Sedíme u rozhlasového mikrofonu a jestli mi v tom výčtu toho všeho, co máte za sebou profesně, něco chybělo, tak je to právě rozhlas. Povězte mi, jestli rozhlas minul vás, anebo jestli vy jste cíleně minul rozhlas, jestli to byla věc, která vás nikdy nalákala? To je e, zajímavá otázka. O tom jsem možná i e, jako párkrát jako přemýšlel, ale pravda je taková, že jsem se s nějakým způsobem minul. E, ne, že bych a priori proti rádiu jako takovému něco měl, ale. Když si to tak vemete, já jsem v 18 letech jako čerstvý maturant nastoupil do tehdejší československé televize. A svým způsobem jsem to televizní prostředí doteďka neopustil. Čili já sám sebe považuji vlastně jako za takový televizní dítě a když jsem měl nějaký, nějakou spolupráci nebo nabídky nebo z rozhlasu, byli takový, ale buď se to příliš nepovedlo, myslím, systematická spolupráce. Hmm. Prostě nějakým způsobem jako jsem zase z toho vycouval a tohle to, protože asi ta televize mě byla nějakým způsobem sudičkama souzená, čili od 18 let, což byl rok 1963, do teďka vlastně já se, ale to já jsem nastoupil jako asistent produkce, to já jsem se napřed v televizi pohyboval jako hmm. pracovník, který nosí krabice s filmem, se střižny do projekce a z laboratoří, do střižny a tak dále. Ale je to televize a pamatuju ty začátky a já už dneska jsem jeden z nejstarších pamětníků. to je inventární číslo. No jde, jasně, to, když se dělají jako nějaký pořady vzpomínkový, jako jak, tak já jsem ta druhá vlna. Napřed jsou ty starý, co tam přijdou v a vzpomínají, jak ta televize začínala úplně a já jsem už v té druhé vlně. <laughs> Protože když filmete rok 63, tak já pamatuju, že ředitelem televize byl Jiří Pelikán tehdy hmm. a tak dále. Čili já jsem tam zažil samozřejmě ten vývoj té televize zblízka jako pracovník. Hmm. No a co si budeme říkat? Vy máte také kliku, protože říká se, že jsou lidé, které má kamera ráda, a také lidé, kterým ta kamera moc nesvědčí, a vám svědčí to tedy. Ano ty roky na televizní obrazovce to rozvědčují. Jeden z e-mailů, které nám chodí na adresu dopoledne zavináč Milý pane Šípe, ráda sleduji všechno párty, několikrát jsme s kamarádkou byli i na natáčení. Velmi obdivuji vaši inteligenci, ducha přítomnosti, jemný vtip a pochopení pro své hosty a že máte s některými dost práce, je tady napsáno. Zajímalo by mě, jak a podle čeho vybíráte své a teď jsou tady uvozovky neotřelé hosty, možná by tam ty uvozovky nemuseli ani být. Ze srdce přeji pevné zdraví a hodně šťastných dnů, nám píše Zdena Matoušková. Ano, to je, musím říct, poměrně častý dotaz. Je jednoduchá odpověď. Ty hosty si důsledně vybírám jenom já sám. Samozřejmě to konzultuju. Konzultuju to s režisérem, je tam dramaturgy a tak dále, ale ten prvotní nápad pozvat právě toho nebo tuhletu, to je opravdu země. Pravda je taková, že hosty, nebo hodně hostů, které já si vyberu, předem osobně vůbec neznám. Tím je tady už to dobrodružství, že třeba si přečtu, za Rozhovor, nebo někde někoho vidím, odhadnu si sám, řeknu si, ten by se možná hmm. do eh, téhle talk show hodil, tak ho pozveme. No, eh, nepovede se to samozřejmě vždycky, jako vždycky se to nějakým způsobem jako dotáhne, ale jako ta zatelka má pravdu, že někdy eh, je to jaksi svízelnější, někdy je to pro mě eh, jako tušší práce a s někým to jde naopak zlehka. Ale musím říct, já jsem tam od toho, abych s každým, koho si pozvu, protože já se nemůžu na někoho vymlouvat, že mě tam někdo někoho poslal. Jo, a pak koukám jako blázen. Já prostě si ty hosty vytipuju a když už si někoho já takhle vyberu, tak je na mě, abych ten rozhovor dotáhl, ať už pracněji, klopotněji, anebo snadněji do nějakého, do nějakého konce. To už je na mě, ale výběr je opravdu můj. Jste sentimentální, pane Šípe? Ano, to já jsem tenhle ten text psal s tím, že to je pravda, protože velmi často se dojímám a je hodně věcí, které mě dojímají a rád vzpomínám na jaksi staré zašlé časy poměrně velice často i s Jardou Uhlířem. My se jako v takových intervalech scházíme a on má úžasnou paměť, čili vždycky on mě připomene něco, co jsme spolu zažili a já už si to vůbec nepamatuju a zase třeba já jemu. A to je právě ten sentiment, že tak byli jsme mladí, tak jsme spolu hodně věcí zažili, takže i na tyhle ty časy našich začátků nebo mých začátků s Jardou vzpomínám a jsem přitom sentimentální. Ale je to pravda, ta píseň v tomhle tom nelží. Teď jsem si vzpomněl. Na to, co jsem se od vás přiučil. A vlastně ani nevím, jestli to byl recept váš, nebo jestli jste ho jenom reprodukoval. Při tom množství lidí, které potkáváte a nemůžete si spojit ten obličej s tím jménem, jak říkáte, no teď si nemůžu vzpomenout, a on řekne, no Karel, a vy řeknete, jo, no Karel vím, ale jak dá. není Tak tohle teda jsem si osvojil, musím říct. Tak to je dobře, ale musím říct, že to jsem převzal, tenhle nápad měl Petr Novotný, ten, který to jako první a taky to občas používá. Tady je tip, protože nám píše pan Karel Doubner a profese, kterou by rád ve všechno párty viděl, jsou architekti. Měl jste někdy architekta ve všechno párty? Já si myslím, že ano, ano. Teďka vám neřeknu hned jmenovitě, ale minimálně za těch, já nevím, skoro 11 let, takový dva, tři architekti pořadem určitě prošli, ale, ale, to se nedá takhle dobře plánovat. Je to odvislí od toho, aby mě něco takzvaně brnklo, abych někde viděl třeba nějakýho architekta, který mluví o zajímavé věci a mně se bude zdát, že, že i na rozhovor se mnou by to téma bylo dobrý a nosný, ale naplánovat, že dlouho tam nebyl architekt, tak po, to takhle já nepracuju. Co vás na lidech nejvíc zajímá? No tak teďka nevím, jak to myslíte, jestli obecně v životě, anebo... Myslím tomu... obecně v životě, protože mám pocit, že to je asi i cesta, kterou se pak může ubírat rozhovor, přestože tam budete mít třeba architekta kvůli novému domu, ale... Já bych řekl, že nerad bych, aby to znělo jako kliše, ale já bych řekl, že především smysl pro humor. Ten se dá odhadnout. To jako úplně cizího člověka můžete vidět a já si to tak soukromně pro sebe dělám, že se snažím jako rozpoznat podle některých jaksi symptomů, jestli ten člověk má aspoň trošičku smysl pro humor nebo ne, protože člověk, který má nulový smysl pro humor a takový jsou, tak jako s těma já se ani jako moc tak jako v civilním životě nemám jako snahu jako kontaktovat nebo scházet ale mám rád lidi, kteří mají smysl pro humor a to poznáte a když to odhadnu dobře pro mě úplně cizího a odhadnu, ten by mohl mít smysl pro humor, pozvu ho a ukáže se, že on smysl pro humor opravdu... To je pro mě radost potom, jo, ale to bych řekl, to je pro mě na prvním, na prvním mm -hmm. místě. Prostě ten smysl pro humor, poznáte to, třeba i v jejířky, takový ty vrázčitý kolem očí, podle toho poznáte, že ten člověk to se často, často směje a to je pro mě takový jeden... Říkám si, ano, s tím by mohla být sranda, ten se rád směje. Zdravím pana Šípa, píše nám pan Jiří, rád bych se zeptal, a je to opět k výběru hostů. Mám pocit, že dříve jste vybíral trojici hostů z pravidla stejných nebo podobných profesí, což skýtalo obvykle víc napětí a alegrace, než teď, kdy je tam kopálista, vysokoškolský profesor a zpěvačka. Mýlím se? Ptá se nakonec pan Kutina. Ne, tazatel se nemýlí v tom, že dřív skutečně, jak si jsem zval hosty, tak jako, že jsem si dal takový téma lehonky, který se tam vznášelo a ty, ti hosté byli zváni jaksi k tomu tématu. A to už je jedno, jestli to bylo jako slavní sourozenci, anebo já nevím, téma rozvodovost nebo nevěra a tak dále. Těch témat bylo strašně moc. Jenomže pro mě, který to dává dohromady, se tato metoda vyčerpala a jednak je to limitující. Prostě najednou si stavíte mantinely, který vlastně svým způsobem nepotřebujete. Čili já jsem dobrovolně tuto metodu opustil a už takový, to typuju, tři, čtyři roky prostě chci, aby skladba hostů byla pestrá. Čili přesně, jak zněl dotaz, je tam kopálista, pak je tam zpěvačka, pak je tam třeba architekt, nebo, nebo takhle. Hmm. Takže je to jaksi záměr a sám jsem si to takhle stanovil. Naším hostem je autor textu, který právě dozněl i těch ostatních, které už od 11. hodiny zazněly v dnešním hostu do domu, pan Karel Šíp. Měl jste někdy chuť, pane Šípe, se vším seknout a věnovat se něčemu úplně jinému? No, tak možná jsem někdy měl chuť ze vším seknout, není vždycky všechno procházka růžovým sadem, ale že bych zároveň pomýšlel na to dělat něco jiného, to určitě ne, protože když si vezmete, jak dlouho se této profesi věnuju, tak jako už bych se těžko dokázal asi převekslovat na úplně něco jiného. Ale jako dejme tomu, jsem i několikrát udělal, že jsem seknul, dejme tomu, jsem dělal nějaký pořád a po určitě době jsem měl pocit, že to není to pravý, tak jsem to byl já, který šel za vedením té televize, pro kterou jsem třeba zrovna pracoval a řekl jsem, já už to dal dělat nechci. Prostě hodně věcí se mi na tom přestalo líbit a oni řekli, jo, tak, jako, tak zkus vymyslet něco jiného, přijď. Jako. Takže to jsem takhle několikrát jaksi s uh, něčím seknul, ale že bych úplně o 180 stupňů se otočil a začal dělat něco jiného, to už asi ne. U všechno párty to nehrozí. 是咖喱。 Ne, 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 to jsem vám říkal. Je to svým způsobem dobrodružství a, a, a tím mě to udržuje v určitém napětí a pořád mě to baví. Já se jenom ubezpečuju a mám z toho radost, protože mě stejně jako řadu lidí, což dosvědčují i ty e-maily, které nám sem chodí, tak mě všechno párty moc baví, ale při přípravě na to naše dnešní povídání jsem také narazil na několik bulvárních titulků z různých období a tam vždycky bylo šíp, končí co, a, a, tak dále, a tak dále, takže nekončí a to jsme rádi. Další poděkování. Moc děkuji za dnešního hosta, Karol Šíp je skvělý člověk, jeho všechno párty sledují pravidelně, přeji mu mnoho zdraví a pohody, ať se mu stále daří dobře, nám píše Líba. Dostáváte hodně takových ohlasů? No, tak jako já zase nemám žádnou jako ultraveřejnou adresu, čili mnoho lidí asi neví, kam, kam, mě to psát, kdo chce, tak si samozřejmě to najde, ale tak těší mě to a když tady máte tyhle ty jaksi pozitivní ohlasy, tak já za ně děkuju a zahřeje to člověka. Vy toho v tom nejlepším slova smyslu, v tom zralém věku, v plném rozpuku, abych tak řekla, s tím vším, co máte před sebou. Máte taky hodně za sebou méně úspěšné i vele úspěšné časy. Zažil jste rok 68, rok 89. Děti máte vynikající a zdravé. Dá se říct, kdybyste měl vybrat jeden, jaký byl do této chvíle váš nejsilnější životní zážitek? Něco, co vás ovlivnilo, nasměrovalo, oslovilo? Nevím, jestli ovlivnilo, ale v tom mám poměrně jasno. Když řeknete nejsilnější životní zážitek, tak je to pro mě změna v roce 1989. Speciálně ty první listopadový dny. To už nemůže podle mě několik generací po nás tohleto zažít. Prostě e, to bylo něco, v co jsme nikdo nevěřili, nikdo jsme v to nedoufali. My jsme tak pokoutně si říkali, ale tak jsme byli přesvědčení, že to je tak celý utažený, ty šrouby, že není žádná síla, která by to změnila. A od těch prvních dnů, kdy tak nesměly ty hloučky, se začaly od 18. listopadu schromažďovat u toho koně, tak jsme po sobě pokukovali a říkali jsme, jo, a tamhle ten tady je určitě jenom proto. To je prostě něco. A potom třeba, když jsem byl byl vyslán agenturou, pod kterou jsem pracoval, abych šel mimo Prahu vysvětlovat, co se v Praze děje. Ty změny poslali mě do příbramy. A já jsem tam sám přijel v podvečer myslím, 19. listopadu, stoup jsem si tam na kašnu a začal jsem bez mikrofonu, bez ozvučení. Na náměstí. Na náměstí v přívremi a... jsem začal říkat, helejte se, tak jestli vás zajímá, co se v té prezidě, to už nikdy nemůžu zažít. A málo kdo, protože to bylo tak něco spontánního, to je pro mě nejsilnější opravdu životní zážitek, tato změna. Já neříkám, že ta změna to je úplně jiná kapitola, že vedla stoprocentně k lepšímu. Ale ty okamžiky, toho lámání se toho, toho, režimu, to bylo něco za to, já děkuji pánu bohu, že mě něco takového dopřál a že jsem si to mohl prožít autenticky na vlastní kůži, ty, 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 ty meetingy a tohle to všecko, nejsilnější zážitek. Vy jste stál v příbrami na náměstí na ano, Kašně. Ano, zima mě byla. A zima byla, no musela Bez ona, ona byla totiž zima. Byla. Sníh padal. Lidi chodili kolem. Kolik, kolik jich tam bylo? Kolik jo? tam bylo posloužení. no, Oni chodili z práce. Jo, já jsem nebyl ohlášený. Chodili na kačně. To, viděli, šílence, který tam stojí. No, mě řekli, jeď do příbramy, tak já jsem do auta, jel jsem do příbramy, jsem si, nikdo mě tam nečekal. Jediný jméno styčného člověka, který mě řekne, pojďte do Sokolovny nebo do kultura, nic. Tak jsem si stoup tři schůdky ke kašně a začal jsem tam něco říkat. No, pár lidí se zastavilo s egelitkama, co šli z nákupu a mávli rukou a šli zase dál. Prostě. No, celý to vedlo k tomu, že jsem dostal chřipku, takže ten velký to schromáždění na letenský plání, co potom bylo to slavný prostě, že tam byl Dubček a tak dále. Tam já už jsem nebyl, to už jsem viděl s 39 z postele přímý přenos televizi. To, mě to. to. tam na té letné zachráňovalo dost lidí s příbrami, kteří přijeli právě kvůli tomu, že jste stál na kašně a verboval no, no, no. jste. Úžasné. Naším dnešním hostem byl Karel Šíp, ten čas utekl jako voda, alespoň mě. Ještě jednou moc děkuji za to, že jste si na nás udělal čas. Doufám, že to nebylo naposled a pane Šipajce vám moc daří. Děkuji za pozvání, zdravím vaše posluchače i vás. Naschledanou.